chce fotit, vy to ten moment. Jo, nebo ne? Okay, so... Hallo. Texas? There's also in Moravia, Texas. Krásný večer, dámy a pánové, milí kolegové. Já vás tady vítám v expozici pana Žákova paláce. Vy určitě víte, proč jsme se tady dnes všichni sešli. Je to hned ze tří důvodů. Předně Jiří Valon má narozeniny, a to už 72. takže bychom mu dnes chtěli slavnostně všichni pogratulovat. A při této příležitosti, také při příležitosti 72. narozenin, jsme jednak uspořádali intervenci do stálé expozice, jejíž autorem je pana Milan Maur, kterého zde srdečně vítám. A také pokřtíme tuto krásnou novou publikaci Whatever, se poté přesuneme opět zpět na balkon a asi víte, jedná se o antologii textu přítomného Jiřího Valocha a tuto publikaci si budete moci objednat zde, a bude vám již za několik málo dní k dispozici, takže já bych teďka jiný poprosila zde přítomného Ondřeje Hrobáka o slovo a o věcu. Já se tady taky vítám dobré odpoledne a já se vítám všechny a chtěl bych říct, že vlastně po dneska jsme načasovali takovou událost, že jsme po dvou letech usilovné práce dali dohromady takový jako výběr, tady je tato kniha, ukazují, tady je má 700 stran a je to výběr textů. Musím pozorit, že to není jako žádná kompletní jako antologie. Všech textů, které je výběr z textů z období let 66 až 89, což je ta spodní hranice, vlastně označuje začátky Jiřího kurátorské činnosti a byla to výstava v Ostravě. A vlastně ten rok 89 jsme vybrali schválně, že po té změně režimu vlastně se také změnily vlastně jak ta publikační, tak výstavní a tak dále, ta praxe vlastně došlo takové totální vlastně jako nějaké impulzy času i psaní a možností vystavovat a tak dále, je to vlastně nějakým způsobem jiný typ příběhu a vlastně toto období těchto vlastně 33 let vlastně vydalo na tuto knihu. Je tam 16 sekcí, které nějakým způsobem traktují agendu Jiřího Valocha, ty významné momenty a významné osobnosti. Bylo to velmi náročná jako práce, jako vlastně editorská, protože samozřejmě ty texty vycházely nejenom v jako regulárních katalozích jako například do umění, ale v různých jako ineditních jako publikacích, různých sbornicích, různých katalogových listek, byl vlastně nějakým způsobem, jako, ale to už jsou vlastně jenom práce, rozkolísán určitý jako pravopis a tak dále. Takže se to dalo docela dost práce a považujeme to za docela zásadní krok, protože, jak asi mnozí z vás víte, Jiří Valoch věnoval svůj umělecký jako vlastně archiv a velkou část sbírky Moravské galerie. Díky tomuto velkorysému daru vlastně jsme mohli otevřít na tomto patře tuto expozici, která se věnuje novému umění, vlastně neoavangardnímu umění s takovým jako velmi jasným jako zaměřením na zdejší konceptuální scénu brněnskou. A myslím si, že se jako o pozici a významu Jiřího Valocha nikdy nepochybovalo a vy, mnozí z vás Jiřího znáte samozřejmě mnohem dále než já a daleko lépe a aktivně, ale myslím si, že vždycky byl určitý problém toho, že vlastně absentovalo nějaký korpus, nějaké prostě takové ever, které by se dalo odkázat, když vlastně si někdo chce seznámit s tím objemem této práce Jiřího Valocha, tak vlastně něco takového chybělo. Myslím si, že teď od dnešního dne to bude k dispozici, až to pokřtíme, respektive bude to k dispozici, až to přijde z tiskárny v tom velkém nákladu. Dneska si budete tedy, jak jsme říkali, moc jako objednat za speciální cenu tuto knihu a samozřejmě to
je to vlastně jenom pouze teori- je to výběr z textu, ale pozemný výběr z teoretických textů. Vlastně ještě vlastně vydání, sebrané vydání jako Jiřího poezie a literárních uměleckých textů vlastně nás jako čeká. A stejně tak vlastně můžeme asi do budoucna uvažovat vlastně jakým způsobem zhodnotit to období potom v roce 89 i o psaní teoretických textů. Jak se tady koukám, mnozí z vás jste předmětem této knihy, takže děkuju všem, kdo se na tom podíleli, vlastně texty, hlavní textová část komentářů vlastně byla na bedrech Jany Písaříkové a Petra Ingevého, ty jste mi schovávat. Takže těm taky moc děkuju za spolupráci, děkujeme, poděkování tam je, ale jenom chtěl říct, moc děkujeme Mirce Poláčové, která měla na starosti produkci knihy a měla s náma trpělivost. A chtěl bych moc poděkovat grafikovi Zdenku Halovi, bez jehož, jak to říct, jako vlastně, bez jeho velkorysosti a obětavosti a obrovské jako časové investici a pracovní investici by tahle kniha nebyla tak dobrá, jako je. Myslím, že to je asi všechno, že děkuju vám moc, jako těším se a možná teď můžeme přijít k jednomu. Milan Maury je tady na straně. Na obsahu. Veněcký pokruh, Maurer, 308. Takže předám slovo Jeně a děkuju a Veňku pustíme knihu a zajíme do knihu. A sníme knihu. Sníme. Tak já prosím teda o slovo Janu Písaříkovou, která vám představí výstavu poetry. Milan Maur, ačkoliv je autor, který takto celý život žije a tvoří v Plzni, tak v rámci Jiřího teoretické činnosti byl řazen do toho takzvaného brněnského okruhu. Byli to víceméně autoři, kteří mají společné konceptuální východisko své tvorby. Já když jsem přemýšlela, jak vlastně pojmout nějaký text, který bych provázal tady tuto výstavu, tady možná poněkud neskromně napadla mi ta první věta z 10 vět o konceptuální umění, kterou už myslím, že v roce 67 napsal Solevi. A ta věta vlastně začíná tím, že konceptuální autoři jsou více mystici než racionalisté. Protože ačkoliv často používají nějaké principy vědeckého uvažování a přemýšlení, tak pomocí tady těchto principů nakonec stejně dojdou vlastně k závěrům, ke kterým by nikdy pomocí jenom pouhé logiky nedošly. A proč je to pro Milana Maura nějak charakteristické, nebo proč to platí i o jeho věcích? Myslím si, že oni v něčem jsou zaměřené na to, že vizualizují přírodní procesy, a které jsou pouhého oku jenom neviditelné. On dlouhodobě například zkoumá, zase zabýval tím, že vizualizoval to, jak se pohybuje stín kamene. Byla to práce fakt velmi fyzicky náročná, protože to byly zkoumání, které probíhaly průběhu celého dne, nebo zaznamenával vlastně takřka jako principy plenérové malby na sklo, zaznamenával pohyb trajektorii letu vlaštovek a nebo vlastně mušek nad hladinou tekoucí řeky. Dalším takovým důležitým aspektem jeho práce, který se objevuje i v nějakém jako vědeckém uvažování, je samozřejmě aspekt ekologie, kdy vlastně reflektuje stav přírody, ale také její vlastně jako proměnu a způsob, jakým je znečišťujeme. Ale tady ten ekologický aspekt viděl vždycky přerůstá do takového jako existenciálního prožívání těch věcí. O tom je například dokumentace, kterou můžete vidět tam ve vitrínách, kde se vlastně na začátku 80. let vypravil do Krušných hor a dotýkal se tam stromů, které tehdy umíraly na následek znečištění kyselými dešti, což byla vlastně taková jedna z velkých ekologických katastrof, která tak jako ukončovala komunistický režim, jo, jako vládu, které připravávala dlouhá desetiletí v 80. letech. Potom bych ráda upozornila na ten zvuk, který tady možná slyšíte. Tady tyto vlastně to minimalistické klepání odkazuje věcím tam té vitríně nad těmi bedničkami. To je zase vlastně zkoumání opadávání listí. Tím se zabýval z toho důvodu, že jako autora ho dlouhodobě zajímá vlastně vztah nějaké jako náhody a řádu. A vlastně zjistil, že náhoda samotná náhoda
podstatě neexistuje, neexistuje ani v té přírodě, vždycky je to více či méně dobře organizovaný chaos. Já vás nechám, abyste si to vlastně prošli sami, prohlédli si to. Autor tady je, takže vám určitě Milana zodpoví jakékoliv otázky na něho budete mít. A samozřejmě bych se taky ještě chtěla tady přidat Ondřejovi a moc poděkovat Jiřímu za jeho vlastně jako celoživotní práci a za spoustu textů, co napsal. A pro mě je to vlastně úplně neuvěřitelný, takže... No my děkujeme samozřejmě i vám za hojnou účast a tedy, jak říkala Jana Písařiková, tak teď si můžete prohlédnout výstavu, tady přítomná kurátorka i autor. A potom samozřejmě pokřtíme knihu a snímejme. Opačně ještě bychom s Jirkou chtěli poděkovat vám, že jste nás pozvali za to, že to na nás nezapomínáte, ale já osobně bych chtěl ještě poděkovat Jirkovi, protože vlastně skoro jako klub, když to nešlo v Praze a když to nešlo jinde, tak v Brně jsme díky Jirkovi začínali tehdy v galerii Mladej, on mě tam přivedl a uvedl. A byly to vlastně první výstavy a potom později do Domu umění. Tak je to pro mě taková srdeční záležitost, že vlastně jako skoro jako kluci jsme v Brně začínali a teď se to takhle scházíme asi po 100 letech. Děkuju, děkuju vám všem pracovním podatkům. Děkuju.